Osvětím první část úvod. V neděli 27. ledna proběhl Mezinárodní den památky obětí holokaustu a zároveň uběhlo 74 let od osvobození koncentračního tábora Auschwitz s sovětskými jednotkami. Ano, následující článek rozhodně nebude vhodný pro všechny, neboť se společně podíváme na místo, kde se psaly jedny z nejkrutějších osudů druhé světové války. Na místo, které Hruška chtěla navštívit spoustu let. Proč? Nejčastější otázka posledních tří let, neboť předtím jsem svou touhu držela pevně v sobě. Víte, historie mi vždy byla blízká a to zřejmě i díky mým rodinným kořenům a neb pradědeček kronikář a babička profesorka dějepisu, ale o mé zaujatosti druhou světovou válkou a konkrétně holokaustem už věděl málo kdo. Neměla jsem v okolí moc lidí, kteří by se o tomto tématu chtěli bavit a já si tak postupem času vybudovala jen takový svůj svět, protože jsem zároveň nechtěla, aby mě lidé soudili kvůli mému zájmu, již se do normální společnosti prý nehodí. Já ale pravdou, že svému okolí to úplně tak vyčítat asi nemohu, nebo žijeme ve městě, které sousedí s bývalým židovským getem a koncentračním táborem, Terezínem. Navíc i naše město bylo poznamenáno a taktéž zde fungoval menší koncentrační tábor, i když se nad slovem koncentrační trochu polemizuje a občas se spíše dočtete pracovní tábor, jehož vězni pracovali pro utajenou podzemní továrnu Richard, určenou pro zbrojní výrobu. Lidé tady tak žijí s neustálou připomínkou, což pro někoho nemusí být snadné. Jak ale vidíte, nakonec jsem ze své zájmové ulity vylezla. A tak trochu za to vděčím panu prezidentu Zemanovi a kauze z předávání státní vyznamenání v roce 2016. Pokud si nespomínáte, co se tenkrát dělo, tak nevěste hlavu, samozřejmě alespoň krátce osvětlím. Celá situace se dá pojmenovat jako kauza brady, neboť hlavní roli v ní hrál Terezinský a osvětinský přeživší Jiří Brady, který měl po letitých návrzích poslanecké sněmovny konečně získat státní vyznamenání v podobě řádu Tomáše Garika Masaryka. Nezískal ho. A to prý kvůli tomu, že jeho zdálný synovec a neb náš tehdejší ministr kultury pan Daniel Herman, se odmítl zdát setkání s Lámou, což se na hradě moc nelíbilo. Nechci se moc zamotávat do toho, jak to tenkrát bylo či nebylo, neboť pro naše vyprávění to není vůbec podstatné. Náš důležitý fakt je totiž spojen se silou médií, která pravidelně o této kauze informovala a nezapomněla přidat i životní příběh pana Bradyho, který mě zaujal a odstartoval můj veřejný zájem. Ale pěkně postupně. A tak si nejdříve provedeme krátké zasvěcení do jeho života. Pan Brady se narodil 9. února 1928 v Novém městě na Moravě a to do židovské rodiny, do které o tři roky později přibyla sestřička Hana. O několik let později, v roce 1941, byla rodina rozdělena, neboť rodiče byli začení gestapem a deportováni do táborů. Sourozenci tak chvíli přebývali u své tety a strýce, ale v květnu 1942 se ocitli již ve zmíněném Terezíně, kde společně žili do roku 1944, než byli rozděleni a s časovým odstupem deportováni do koncentračního tábora Auschwitz. Pan Jiří měl to ohromné štěstí a pobyt v táboře přežil, ale sestra Hanna bohužel zemřela v plynové komoře již po svém příjezdu. V roce 1949 pan Brady využil možnost vycestovat do Izraele, ale byla to pouhá kamufláž, neboť chtěl procestovat svět a později se usadil v Kanadě, kde se stal úspěšným podnikatelem. Právě v Kanadě ho objevila i paní Fumiko Ishioka, koordinátorka Tokijského centra pro studium holokaustu, která pro centrum získala několik exponátů s osvětimi a to včetně hnědého zavazadla se jménem Hana Brady. Jméno v ní vyvolalo zvědavost a tak začala pátrat po jejím osudu, a to nejen zpátky v Osvětimi, ale i v Terezíně a Praze, a výsledkem jejího pátrání bylo mimo jiné i objevení pana Jiřího v Torontu. Na základě těchto událostí pak posléze vznikla kniha a dokumentární film Haninku Kufřík, kdy obě díla přinášejí tři pohledy, a to na příběh samotné Hany, na pátrání paní Išioky a na vyprávění pana Jiřího. A právě Hanin Kufřík byla první kniha s tématem holokaustu, kterou jsem si odvážela koupit, tedy kromě deníku Anny Frankové, a díky které jsem poprvé projevila svůj zájem veřejně. Následující měsíce tak každá návštěva knihkupectví znamenala mé důkladné procházení sekce podobných knih, kdy jsem hlavně hledala ty, které skutečně popisují reálné osudy lidí. Upřímně si myslím, že jsem během této doby naháněla rodičům kapku strach, ale velmi jsem ocenila, že i přesto mi v koupi knih nebránili. Do dnešního dne jsem jich pozbírala zatím 10, což pro někoho může být hodně, pro někoho málo. Ale vzhledem k mému aktuálnímu nedostatku času na čtení nemám bohužel moc prostor. Ale to je trochu mimo téma a tak se vraťme k mé sbírce, kterou bych vám chtěla aspoň jmenovitě představit. Třeba vám tak dám i nějaký ten dip na knihu s tímto tématem, protože dle mého by se nemělo ignorovat a jak lépe historii pochopit a zažít než z reálných zdrojů. Následuje jmený seznam knih. Haninku Fřík, chlapec, který přežil pochod smrti, děti, které přežili Mengeleho, v pekle mezi ostatními dráty, v pekle plynových komor, podle náhodného výběru, naděje umírá poslední, Deník 1942-1945, Deník 1938-1945, Prošli jsme peklem a v pekle se ušpiníte. Po přečtení všech těchto knih se tak nemohlo stát nic jiného, než že jsem vyslovila přání navštívit osvětím, což ale nebyla vůbec jednoduchá záležitost, neboť mi byla udělena podmínka, že sama je nesmím. Proto započalo hledání mého doprovodu, kdy nejdříve to vypadalo, že se se mnou vydá moje kamarádka, která osvětím již před lety navštívila. Ale bohužel oba pokusy se časově nepodařily naplánovat. Ve chvíli, kdy už jsem ztratila veškerou naději, se ale objevila záchrana a já tak do Polska vyrazila se svou babičkou. O tom, jak jsme cestovali do Krakova, si povíme jindy, neboť teď už bych článek opravdu chtěla zaměřit právě na osvětím. Takže, jak se tam dá dojet a co lístky?